trpělivost, pevná ruka a především zaujetí pro plastikové modelářství. Tím se museli představit modeláři, kteří přivezli do Týna nad Vltavou krásné plastikové modely na 4. vltavotýnský střep a mistrovství České republiky. Celkem diváci mohli v Sokolovně Týně nad Vltavou vidět 300 modelů od více jak stovky modelářů. Ani Týn neodešel z mistrovství České republiky prázdnou, když například Michal Bříza, 13-letý žák, se stal dvojnásobným mistrem republiky. Soutěž, kterou tady děláme, to je naše taková jakoby z premiéra, protože poprvé jsme to spojili s mistrovstvím republiky. Tak vlastně my v Týně máme 5 mistrů republiky, 5 možná 6, více mistry už jsme zapomněli počítat. A máme vítěze anglické soutěže v Telfordu, máme vlastně všechny důležité modelářské soutěže, kromě Model Brna už jsme vyhráli, takže se dá říct, že nám to jde. No. Zabývám se od roku 1970, jo, to už je nějaký pátek, ale co jako se mi líbí, nebo co mě teda moc baví, tak to jsou buď americký tahače jako z druhé světové války, nebo americká technika, anebo letadla z druhé světové války. To mám nejradši teda, no. To je takové moje, to mě baví. Největší model, který tady mám, je diorama amerického tahače Dragonwagen a to jsem dělal vlastně od srpna loňského roku. Já bych to tipnul tak na 1200 hodin, že bych do něj mohl dát. No. My jsme tady pořádali mistrovství v loňském roce na Křivonožce. To pořádal písecký klub. A písecký klub vlastně jakoby spolupracuje s Týnským, takže tam se to upeklo, že za rok se udělá mistrovství tady. No, no vystavoval jsem český tank, který byl vyrobený před válkou, samozřejmě v český kamufláži a německý druhoválečný letadlo. Větší práci mi dal ten tank, ten jsem stavil půl roku, to letadlo jsem stavil asi 4 měsíce nebo 5. Nejvíc mě baví, když se s tím modelem jako vyhraju, že mám pocit, že jsem se tam jako opravdu snažil a vypadá to dobře. Potřebuje vlastně mít pevné ruce, nadšení do toho a trpělivost. A musí ještě, když chce něco udělat úplně pořádně, tak si musí nastudovat, jak to bylo ve skutečnosti. Třeba to letadlo nebo tank, tak nějaký podklady, vědět, kde sehnat a tak. Akce proběhla za podpory jaderné elektrárny Temelín a stala se součástí právě rozbíhajícího se 8. vltavotýnského oranžového roku.